to tady řešíme, dostali jsme instrukce, maličkej nás pověřil. Čo, on je maličkej, vole, vole, co tady jak, není, jak stavíme tady depo, to tady vole, protože si vole, sem přijede na pána, že tady máme nakreslený, jo. Tak, my vás vítáme u nového videa. To máte za kýče, čau. Teď o tom jdeme mluvit. Jeho paní nepustila, takže my si tady teď vytáhneme, kdo to bude řídit. Počkej, ještě si neřekl, jestli krátký nebo dlouhý vyhrává. Teď bych toho mohl využít, ale já jsem po straně, takže vyhráváte nejkratší. Sorry jako. Takže... Mamo, promiň, já musím. Tenhle víkend to řídí Martin. To pro ně místo kubity. Jo, nemáme do finále gumy. Nemůžeme postoupit do finále, nevyjdou nám pneumatiky. Já vás zdravím u nového videa z Brna. Kdo jste viděl předchozí video, tak končilo přibližně někde tady, ve stejných místech. Teď jsem to zapnul a pro nás, teď už i pro mě oficiálně Brno začíná, protože za 2 minuty je rozprava, takže my se jdeme rozprávat. Panda na to jebe, bude hlídat depo a my jdeme s klukama nahoru si poslechnout, co tady po nás budou chtít. Takže depo parádní. Mám fakt málo pneumatik, no. Je dopalný letos, ale co se dá dělat, už nebudem nic přikupovat, na rozpočet už to dalo víc než dost. A co se týče rozpočtu, tak mě pak připomeňte, že ještě k tomu něco povím, co se týče rozpočtu na tohleto Brno. Tak jo, takže jdem na rozpravu, tamhle nahoře už se kusí řaděj. Tady je někde entrance. Rozprava, to je zase na dlouho a sedí nás tady po Brnu. To je lidi. A neposlouchaj Ondřeje. To snad bídu. Jsem málem úplně zapomněl na náš standardní pokec u jídla. To letos bývá docela zvykem. Takže počkej, ty ve přestaň šmrdlat s tím stolem. Nebo mi spadne tady to. Kamera, vole, z mýho stativu ze Svian. Počkej, ona je nějaká zamrdená. Lepší. Svianský stativ. To jsem neviděl. To Panda určitě hrozně rád vidí. Tak. A my máme po rozpravě. A pustili jsme se do chálky tady. Tady je takovou flákotu masa. Ta už s náma taky jezdí dost standardně, tato flákota. Ne, furt ta sama, vždycky máme nějakou novou. Ne, to je ta vodjara. To je ta vodjara, ono vždycky, když se dobře popeče, tak to zelený zmizí. Tak to musíme ale fakt dojíst, ty vole. A, jo. Další závody nebudou a dalšího roku to nedá. To je to poslední závody. A já určitě do Lisí s Danem nepotáhnu ten den, abych to tam přizýval ještě. Podej mě sem rohlíček, prosím tě. To ještě vystřelíš, Lisí právě. Tak. A máme teda po rozpravě. Standardní jako vždycky v Brně, takže pro nás jakoby nic novýho, jenom to musíme jít prostě poslechnout. A teď se uvidí, no, musíme se natrénovat. Teď tady jede flexa, kluci tamhle naproti mají asi problém s hlukem, tak tam vymýšlej nový vejfuk. Teď podle zvuku bych řekl, že tomu vejfuku hledají místo pod autem. Že to zní, jak když řežou přímo do kasla. Jo. Tam něco zblikal, že jo, teď a teď se jim to tam nevejde. Teď to potřebuje místo. Takže kluci už umístili nové věci. A my teda večeře a pro dnešek den končí. Dostali jsme tady nějaké drinky od Krištofa s flexami. Takže děkujeme. A jo, já jsem chtěl nějakým způsobem probrat financování. Financování vlastně tohohle závodu. Ty závody jsou fakt jako náročný. A z vlastní kapsy vím, že bychom letošní sezónu asi hnedka po začátku někde ukončili. Takže samozřejmě chci bych poděkovat sponzorům, který nám na tohle zase něco jako přispěli. Ať už finančně nebo materiálně. Vím, že finančně i materiálně se na tom podíleli čištění kanalizací na tomhle závodě.
teda o té materiální už vědí? A jim přepošlu fakturu za pneumatiky. V tu chvíli, kdy vyjde to video, už to vědí. Už to vědí, už to vědí, takže tam máme od nich nějaký nový přední gumy. A pak tu máme nějakou finanční podporu ze strany Flexami. Ještě to je u nich na domácí půdě, takže za to taky děkujeme. Když to k nám ještě dovezl nějaký jeden kanistr paliva, což jako všechno hrozně pomáhá. A pak vám ukážu asi zítra za světla, a až bude to možná i na nějaký fotce, tak od aretačních přípravků máme nově v depu plachty pod autem. Já nebudu stávat od jídla, to se nedělá, jo? Ale tamhle vepředu je natištěný i naše logo. Chtěli jsme původně jednu, kluci nám udělali dvě, takže to máme pod celým depem. A je to fakt parádní, zase se to posunulo o kus dál. Takže tyhle tři nám samozřejmě nějakým způsobem konkrétně pomohly s Brnem. To samý furt bokem se k tomu nějakým způsobem přidalo, takže jenom na začátku videa takhle hezky říct, kdo za to všechno může. Jo? No a pak samozřejmě teda za mě a díky klukům, který to tady dneska všechno odmákli beze mě, že já jsem mohl v klidu být v práci a pak se hezky doma ještě rozloučit s holkama a přijet si sem úplně jak Dean, akorát že teda autem a ne letadlem. Příště musíme pořešit ještě vrtulník. Jo? A budu lítat na závody. Jediný co, tak příště teda nebudu zbytečně na večerní rozpravu, to zvládne spoter. A já přijedu ráno, poprosil bych, když tak pořád jdu to na startu a já sednu rovnou do něj. To ne, je to super, že ten Mačev to takhle zastal, takže já děkuji. A co, sedem na to, jdem se nažrat a vyspat a my se uvidíme asi zítra. Pandu, budeš točit něco zítra? Zítra si jo. Jo, tak Panda vám zítra něco natočí. Třeba i dneska, když se to nějak rozparádí. on hrozně rád točí, když se něco rozparádí, ale... A už je tady! Co to je? To potřebuji rozměnit. To já nemám, já mám tu samou. Ale potřebuji dvě menší. Já mám tu samou. Ale mám dvě pětistovky, jestli chceš za 2000. To je dobrý díl. Hele, je tady Kristof a on nám ještě něco dones. Chceš ne, za dvojku ne, dvě pětistovky? Ne, já mám fakt to. Já ti dám dvě menší, ale nechci. Nebo je to sedět. Ne, fakt mám tu samou. Dej mi tu dvojku a pošle vidím. Tak nic, no. Tak Dominik minus 1000. Hele, ale to. Ale možná dáme dohromady i tři ty pětistovky. No tak dobrý, takže vidíme se zítra. Ne, já jsem to jsem říkal, jo, že Panda vole rád natáčí, když se to rozjede. Ale přesně na tyhle ty věci bychom museli udělat nějaký OnlyFans nebo Hero. Protože to vždycky, když pak vidím nějaký záběry, který on někde pochytí, ani nemusí být třeba o nás. Třeba jako v Týnci jsem viděl záběry, který jako ani nevím, jako prostě Panda šel pařit sám a našel si náhodný jiný lidi. Takže no, jako... To by dalo na další video, akorát, že bych musel by ho nazvat jakože ahoj, já jsem Panda, jsem introvert, nemám rád cizí lidi, ale podívejte se, jak jsem chodil a poznával jsem celý Car Wars. Jo, nevadí, to by bylo na dlouhý vyprávění, takže vidíme se zítra u nějakého ježdění. Jo, děkuju. Mají přistála snídaně. Tak, máme za sebou první dvě kola, které byly jenom jako seznamovací. Během kterých jsem potřeboval nahrát log. Teď už tady sedím u počítače. Tady máme černou skřínku z auta. Posílám to Karlovi Bourovi. Slyšíte randál? Protože během druhého kola, který už bylo méně seznamovací a zkusil jsem to nahodit, jsme teda zjistili, že je to dost nešikovně na kvalty. Takže kluci ještě mění diferák, abych tam nemusel dávat čtyřku. A snad to bude dobrý, no. Karel zkontroluje nastavení toho paliva. Dobré ráno! Sponzoři dorazili s Flexami. A já to tady teda dořeším s Karlem a dám si snídaní a jdem na to. Hele, Karel volá, tak já musím jít.
byl zvuk jako z nějakých hodiny. Takže tohle je ten na přední inside. Počkej, od otáčky. Tady ale furt padají otáčky. Jo, tak to už není. Tak to seš tady. Tohle je za cílem, jsem doložil, že to, jo, že jako odjedu a ono se nic moc nedělo. Tohle je rovinka dole, tady někde je přehoz napředek, jo, přivítávám, přehoz napředek a tady je ten venek a tady dobržduju do TV. Tady je ta ručka. Tady je ta ručka, tady projíždím kolem insideového klipu. Takže tady, kde já teďka jsem, tak to je zhruba výjezd z toho vracáku pravýho, je to tak? Jo, někde na zóně, no. Tak to nám nedá ani tu jednu palbu. To nám nedá ani tu jednu palbu. Tohle hlavně nevím, kde to je. To nedáme, to je vole na 6 hodin, 7 hodin práce. To nám nedá palbu. 17.30 to bude. 17.15 to bude. 11.45. Za jak dlouho jsi schopný to rozkopnout, tohle? No hlavně se musí dojet do Kutný hory, vole. Vyskočím do auta a dojedu. Nemůžem to úplně porovnávat s tím časem na zvedáku, protože jako ten zvedák, vole, teď minimálně půlku času urychlí. Pak hodně napíču skládáčí tady lidi, takže už ani 22, proč mám 2 volty teda, který jsou který? Tam, vole, podle toho mlácení, tam buď už není ojniční ložisko, anebo je totálně v píči nějaký písniček. Je lepší, když tu kameru mám v ruce a nosím to, já vím, ale jak jste viděli na nějakých záběrech, motor se nám asi nejspíš přidřel, nebo vyskočily šály, nebo se utrh písní čep, nebo praskla ojnice, nebo ojnicní šroub, něco prostě v tom mydlí jako kráva, takže končíme. Přijel Michal z Kotětova, tak jsme se pozdravili, řekl jsem mu moji situaci, protože se mě optal, jak to jde, tak jsem mu říkám, že to nejede. A Michal, máš gumy? Vem si Evo 3. Takže tamhle stojí Evo, teď Michal ten taky stihne jenom chvilku tréninku a teď si jde dát ještě jedno tréninkové kolo,
a pak to půjdu zkusit já. Vyskupal jsem ze svojí sedačky tyhle ty polštáře, protože Michal má sedačku daleko, takže si budu muset trošičku vyslat sedačku a zkusím to odjet evem, no. Kolem dokola nemáme tolik gub, na normálních gubách se to auto prejítit nedá. A potřebuji s kvalifikace bod, jeden jedinej bod, nic víc. Jedná 32, zítra můžem se na trénink stíhat. Jenom vyzkoušet, jestli pasuje na ty, na pohled. Ale to stihneme. Takže jenom to projet cvikem. Čas běží. To jsou manuální hodinky, ty musím hodně ostřit. 13.41. Poslední tréninky před kvalifikací končí přesně ve dvě, takže za 19 minut. Teď Michal odjel z depa. Údajně na svoji poslední tréninkovou jízdu, takže on bude mít před Valdou celkem 3. A já čekám, až se vrátí, mám tamhle položený připravený kola. Díky bohu, že tehda jsem vybíral kola podle něj a jeho rozměrů jsme se je zkoušeli na auto, takže máme sice jiný design, ale nebo design a výrobce, ale stejný kola, stejný rozteče, oba jezdíme japonský 5x114, takže to nám nahraje do karet, máme obu to. A až se teda Michal vrátí, tak já se pokusím o nemožný a v těchto 20 minutách stihnout aspoň ještě jedno kvalifikační kolo, abych vůbec tušil, co to auto dělá. Svezl jsem se s ním, je to úplně v píči, je to úplně něco jiného. Asi jsme si na půjčení a na naučení během jedné jízdy s tím autem něco zajet, vybrali to absolutně nejhorší auto v debu, to nejtěžší. Takže držet palec, no, zkusíme to aspoň takhle. Michal nám zase tahá trn z prdele, ale aspoň, když už jsme tady a zaplatili jsme startovní a všechno, tak to zkusíme nějak zandat. Jedno kolo jenom na to, aby si se testoval. U něj teď jdu já! Ale dobrý, ale dobrý. To si na to je. Thank you.
ono to bude dobrý. Tak jdu. Ještě ten imbus vypad, jo, tam na plachtu.